Čau, čau lidi, tady Luko a vítám vás u dalšího dílu ze své série Minecraftu a v tomhle díle zrovna nevím přesně, co budu dělat, ale myslím, že už to vím, co budu dělat, takže už jsem, přemýšlel jsem, už jsem taky dlouho díl nevydal, že jo, takže už mám takový výpadek, co jsem dělal předtím, je to prostě strašné s tou školou, nevím, no, ale pořád se to dá zvládat. Jedna, dvě, vidím to na tři, ok, vidím to na čtyři, ale ne, chyba. Ty bogo, ta myš je nějaká moc citlivá, se mi zdá. O, fuj. Tyčky tam nebudou. Samozřejmě, že tam nejsou. Tyček uděláme plnou. Plnou všeho. Plnou, víte co? 20, jo. To je aspoň tyček. Tolik tyček. Co jsem to udělal? Tak, já tu vlnu, prdnu sem k, toho, že tady už mám šedou. O, výborně, krásná nádhera, úžasné, písok nepotřebuju, myslím, že ano, a já si to tady zatím nechám, ne, nenechám, protože ho nepotřebuju. A teďka, jak jsem hrál, co jsem to hrál, prostě tam se sprinte shiftem, v té hře, co to je za hro, jak se to jmenuje, jo, v Tronovi, aha. A teďka používám shift a tady je to nakrčení, no, to je prostě zvyk, no, takže se zase budu muset zvyknout. Písek, šup to tam, teďkom z hlínu, nebudu potřebovat, ok, nechám si tady nějakou. Tak, udělám si 4. Tak, a, no, ale, tak, zase to buknuté mezi krabicama. Ne, by krabicama. Jasné, krabicama. Sakrašnek! Co mi to dělá? To mám normálně. A už je to zase jinačí? Počkat. Ne! Zas budu muset aktualizovat. Co děláte srandu ze mě? Ale co to dělám? Zas budu muset aktualizovat tu chujovinu. Nechám tam tohle z toho, ale nerad to dělám. Budu se aktualizovat. A fuj. Budu se aktualizovat. Tu ptákovinu. Jak se tomu nadává? Ježdá. No vy víte, co myslím. No prostě Optifine, jo. Konečně jsem si vzpomněl. Ne, to zase bude. Musíme sehnat. To není možné. Proč se tady můžu aktualizovat zároveň tady s tímhle? Je tak otravný. Tak tady nevím vůbec, jak jsem to chtěla, nevím vůbec. Vůbec nevím. To si zahážu, kálím na to. Z vysoka, prostě to zahážu. Na co by to tady bylo, že jo? Takhle v kopcu. No, nezahážu to, dobře, něco s tím ještě provedu. Co já vím, co s tím provedu. Ono to je tak divně, prostě tak blbě to tady zrovna je, kdyby to bylo nějak jinak. Kdyby to nebylo tak blbě, to kterám sem. Tak, no prostě to blbě úplně. Úplně na nic, na dvě věci. Něco mě napadlo, no, tak to je špatné. Něco mě napadlo, tak to jdem dom radši. To už se radši nedívejte na to, protože něco mě napadlo. Ne, já už něco mě napadlo. Napadlo mě to, že jsem si nevypl zvuk. Nevypl jsem si zvuk. To je první věc, co mě napadla. Sakrašnek. No to je jedno. Druhá věc je ta, že to... Já si chci vypnout zvuk. Proč si nemůžu vypnout zvuk? Už. Ne. Zvuk. Vypnout. Konečně. Tak. Další věc je, že si zapnu fotky. Já to taky... Jasně, zapnu si fotky. Tak, lopatou. Zapsem si stopky, ne fotky. A jak to tady urobím? No já myslím, že to urobím. Ne, zase budu muset. Kýbl mám. A výborně. Úžasné. Já jsem úplně dokonalej. Teda, úžasný jsem chtěl říct, dokonalej, ne.
Úplně úžasný, teď jsem to vymyslel. Něco mě napadlo, zase mi něco napadlo. Bacha na to. No, první věc je ta, že tady tohle se zážu, protože se mi to tady nelíbí. Chci ten Optifine. No a další věc je ta, že to udělám úplně prostě, prostě jednoduše. To vidím, tak. Voda, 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 voda. Jo, je to tam. Je to tam. No, prostě tady udělám takovou ptákovinu. Jak to ale dál udělat? Tohle se bych teda mohl dát pryč. Tohle se bych mohl dát pryč. Takhle úplně. Že jo, tak jak to pročíst, co s tím je? No tak přemýšlej. Přemýšlej! No, to radši neříkej. Přemýšlej, to je špatný slovo, to je špatný slovo. Špatný slovo, tak. Výborně, výborně, takže teďka jsem to tady krásně úplně ukopl, ještě musím, aby to bylo trošičku symetrický, protože jestli to nebude symetrický, to se mi nelíbí, tady jsou tři kostky, takže tady musím dvě kostečky ještě oddělat. Ne, zase tady vodička, jasně. Jo, úžasné. A potom to musím udělat takhle, aby to bylo symetrický. Takhle. Výborně, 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 úžasné. No, ještě to není symetrické, samozřejmě. Já vím, foj, všechno bude, všechno bude. Všechno bude. Ale, no, tady to ještě budu muset nějak vymyslet, ten kraj. Ano, to stejné tady. Ne, co je na tom těžké, ale tady udělám jenom takhle. A je to. Moment, moment. Uno momento. Uno momento. Já to tady zase mám nějaké pošahané. No určitě to bude tak. Když jsem to teďka odkopával, tak to takhle nebude. A tak to bude také malinkaté jezírečko. To bude úplně také pídí prdí. Úplně, úplně hafomalé. Úplně nehorázně hafomalé. Jo. A to musím ještě takhle. No a takhle. To už vypadá líp. No ale ještě teďka, jo počkat, jo takže teďka když vlastně odkopnu teďka tady tu řadu, aby to bylo vlastně jakoby 2 a 2 a 2. Tak to bude úplně dokonalý, já si myslím, že to bude úžasný. Tohle je kolikátej sakrašnek díl. No, ale i tak to ještě není tak suprové, protože stejně tady musím ještě ukopnout jednu řadu. Jednu celou řadu. Ale až pokaď. Ne, zase tady to budu muset řešit nějak. To jsem si zase něco vymyslel. Ty vogo. Jo. Tady dva. Ještě jedno. Tady budou zase čtyři a to se mi už nebude líbit. No i když. Na to vlastně nevadí, tam je vlastně ta zatáčka. Tam v zatáčce. Tady je zatáčka. No, já myslím, že to bude v cajku. Ach jo, kažte, jako by to vyzeralo takto, ale, vylez, no vypadá to úplně pošahaně, jo, vypadá to pošahaně, takže ještě jedna řada půjde pryč, ne, to zase budu muset celý úplně nějak, jsem si zase něco vymyslel, a tak to nemusí být úplně symetrický, že jo? No dobře, musí to být symetrický, protože jinak se mi to nebude líbit, takže jestli to nebude symetrický, tak to nebude pěkný. Ach jo. Tady jsou dva. Tady jsou tři. Jeden, dva, tři. No, ok. Udělám to prostě všude stejné. Tak, nebudu se s tím štvát, bude to všude stejný. Takže to bude tak. Celé posunuté, úplně celé posunuté, celý ty brďo. Kolik kostek zase budu muset teďka odkopnout, jak dilín. Úplně hafo moc. Napitel. Úplně nehorázně. Jo, chtělo by to nějaký. No, udělám si nějakou diamanťáka. Tak, počkat. A teďka tady bude docela problém. Tady je totiž zatáčka. Ty kráso. Ty
Krása, ty krása, ty krása, ty krása, ty krása, ty krása, ty krása, ty krása, ty krása, ty krása, oh, není možné, zase musíme nějak vyšmelit. No, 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 no. To jsem si zase něco vymyslel, to jsem si zase něco vymyslel. A co kdyby to, ne, nemůže, musí to být souměrný, teda symetrický, co to melu. Nemusí, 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 hele, nemusí, klid. Už jsem to vymyslel, jo? Takhle to bude tak, což je pěkné, ne, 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 já myslím. Takhle, tady to bude sice 3, ale, tady to bude 1, tady to bude 3, dole, tady to bude 1, tady to bude 1, tady to bude 3 zase, jo, já myslím, že to je v cajku. Jenom trošičku možná musím změnit ten tvar, bo se mi nelíbí. Vypadá to úplně pošahaně. Jo, je to divný, je to hnusný. Ježdá, to jsem zase něco, to jsem zase něco. Bah. OK, nechám to takhle. No, na spod, to ještě přemýšlím, to ještě, zatím to takhle nechám, nebudu se tady s tím štvát. Tak. Díkej. Tak, ovcovrach. No, nicméně, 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 já přemýšlím, že to teda tady začalo se ukopávat. Kolikátý se když tohle je díl, kolikátý to je díl, já si nespomenu, ale už se budu blížit k 40. Myslím, že tohle bude 38. nebo 9. 38. Mám pocit, že 38. ale kecal bych. Takže lavu na špalek bych na to nedal, za to nedal, takže to bude takový, takže myslím, že 38, 39. dobře, při 50. dílu, tady bylo buglé světlo, zase buglé světlo, jasně, proč ne? Úžasné. Ještě pořád. Tady všude buglé světlo. Hej, ty jsi mě sežrala trávu, to si pěkně zaplatíš. Chápeš to? Hej, do očí se mi děje, když se mluvím. Stoj. Stoj. Říkám, do očí se mě dívej, když se mluvím. No, tak, omluv se, dělej. Ty, ovco. Blbá, omluv se. Sežrala vlastně trávu, víš, kolik stojí taková tráva v dnešní době? Víš, kolik stojí tráva v dnešní době? Nevíš, co? Já taky ne. Co doufám, že mi to řekneš. Tak, všude buglé světlo, všude buglé světlo, jak je to, že je všude buglé světlo. Tak, jaký mám vlastně skin, já už ani nevím, jaký mám skin. Jo, županovej, ty brťo, jak jsem mohl zapomenout svůj županový styl. Tak, to tady nechám růst. A 40. tyjo, u 50. jo, mohl bych u 40. už. Už u 40. dílu bych mohl. Ale těžko říct, jestli jo nebo ne. Tady myslím, že nic nového není. Oni jsou tady čím dál méně, tady je. Chuligáni. Už 40. dílu, dobře. Já si půjdu vyhlídnout nějakou parcelu. A nevím, jestli teď. Teď? Asi řekl bych, že teďka si to půjdu vyhlídnout. Co mám se sebou? Nemám nic. Nepůjdu si nic vyhlídnout, kašlu na to. No, jak to vypadá hore, no nicméně, samozřejmě jak jsem říkal, že ho zásoby se začínají pomalinko zužovat, takže by se měl zase začít něco těžit. Hop, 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 no. Ne, nepadaj, nepadaj, nepadaj. Tak. Přemýšlel jsem taky o nějaké mapce, kterou bych urobil. Ještě netočím vůbec jakou, ale určitě nějakou bych zkusil, protože jsem, je, moment, mohutný zív. Ty kráso, to je měsíc, jak chleba. A poprvé, šikovná postýlka, už jsem si je ochočil, už mě zase poslouchá. Tak, teďkomc, tadyk. Tadyk. Jasně, a hop, ano, a ještě jednou nahoru. Ještě jednou nahoru. Ej. Jo, dobré, už jsem selek. Ukýlí. Co to tam píšu? Spím já? Tak. Blbost, orálej níž. Tady A, musí velký A být na začátku. Tak, výborně. Máme tam cedulky, aby bylo jasno.
Myslím, že stejně nikoho jiného tady nepotkám, ale kdyby náhodou. Tak, moment, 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 moment. Okolí železnice, stěny, stěny dolů, ty kráso, tam, tam pořád ty diamanty chudáčci, ty už museli zpresnívat za tu dobu, co tam na ně pořád prší a je tam vlhko dole, že jo, strašné. Měl bych si něco udělat, já musím si přiblížit to se k mikrofonu, jinak něco se vůbec neuslyšíte. Party, kotel, koktejly, jasně, jasně, jasně. Jenomže, já na to vůbec nemám čas, tak já půjdu se sbírat ty bradavice. Abych měl na ty nějaké chlastací driáky. Teď se mi to nějak laguje, tady vždycky se mi vždycky laguje. Hej, ty brokolico, bradavico. Za mnou zase jedna. Zbyla, no jedna, ona to není jedna, aj ty, jsem přistrašilou smrtí. Tak, takhle. Takhle, takhle, a jedem. Ale, stoj, a jdeme dál. Úžasné. No, to je aspoň zahradničení. Mrkneme se zase tam. Já se chci mrknout, že bych si na já ten bílej šutrák, jak se tomu jmenuje, prostě ten mramorovej blbost, ta bude, za tou budu muset úplně někam do Dža, pryč, protože tady už je to všechno, víte co, chápete. No prostě, když tady několikrát kopnu, takhle, buš, tak tam prostě nic nenajdu nikde. Budu muset zatím jít někam úplně daleko do říti. No pardon. No, ale je to pravda, budu muset až kam si do háje. A zase jsem zmáčkl shift. Tak. No, mám, bude toho prostě ještě hodně co na práci, avšak jakmile teďka chci rozjet ten svůj projekt, u kterého si možná půjdu teďka najít to, tu vybranou nějakou parcelu. No, možná si půjdu ji najít už teď, v těch 8 minutkách, které mě zbývají, já se zabiju. Já to neskočím. Ty jsi Dylan. Spadl jsi, víš kam? Jo, spadl jsi přesně tam na ten strom, tyjo, jediný strom v okolí. No, víceméně, jediný strom v okolí a ty na ně spadneš. OK, tak není to jediný, no dobře, je to jediný strom. Tak ale jedem. Loďku jsem si mohl udělat, že? Ty jsi trotl. Zase zpátky. Ne, až úplně nahoru. Kálím na to. Cestou po sejmu nějaký strom, udělám si loďku. To jsem mohl taky, že? Takže tohle pryč. Tohle sem. To si nechám tady, to dám semka, to nebudu potřebovat. Tak, to takhle nechám. Výborně. Teďka ještě musím najít nějakou loď někde. Třeba tady bude poblíž někde nějaký přístav nebo něco. To by bylo úplně úžasné, kdyby tady byl přístav. Čachobot, netko, nemůžeš se dostat dovnitř, to je smula. No, čím to bude? Že to bude asi sklo, ne ty prde. Tož, no ten se mi nelíbí, se mi to takhle prostě. Jsem se zase zvykl a rozmazlil jsem se na tom spojovaném sklu, takže musím si aktualizovat ten Optifine. No, protože si to nezaktualizuju, tak s ním budu mají vypadat tady takhle ty kostečky. Mně se to nelíbí, takhle se mi to nelíbí, prostě já chci, aby to bylo takhle obrostlé. Já zabil kytku! Někdo se nedívá? Žije, výborně. Úžasné. Šikovná kytička. Hop. Jej, dobře, já jsem to úplně hustokruto přísně přeparkuroval. Hej, jestli mě zase zradí shift, tak ho zbiju. Jsou tam a nejsou plesniví, to je úplně úžasný. Tyjo, tolik semen. Samé semeno tady, semínka jsem chtěl říct. Heleme se. Listy, ještě neopadalo za tu dobu. A já bych tady teoreticky mohl mít v těch krabicách nějaké ty dřevisko. Tady v téhle. OK, tak tady už není, no. Tak už tady tu krabku nemám. Takže budu muset. Ale tak bylo kvéčkem, že? Hop, jasně. Musím složit nějaký strom. Složíme si strom do kapsy. Složím si strom do kapsy. Tak. A udělám si loďku. Au. Bolí mě strašně za krkem. Nevím, z čeho to je. A docela dost. Always. Hej, ve vodě. Dobrý strom ve vodě, ten bude mokrej. Ten se bude potápět, bude nasáklej vodou. OK, ta loďka nebude plavat, tak to bude jeho chyba. Toho stromu.
Jak šup, to bude stačit. Pět kousků, tenhle tady nechám forever alone. Tak, tohle to si rozměníme. Uděláme si tady tu ptákovinu. Tak, jeb to se... to bych taky neměl říkat, takže... To prší, jak to bylo. Tak, dobře já. Pamatuju si. A vezmu si sebou, se někdo ještě možná i potřebovat, takže si vezmu sebou. Tak. A loďka. Hop. Hop. A jedem. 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 Vrum, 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 vrum. Čau, chobotnatky. Ty, brio, hranatý chobotnatky. Ho, kolatý to mají. Ne, mají to kosoštveratý. Co když narazím do toho? Nerozbije se to? Oh, to si až mě říct. Já jsem věděl, že to rozbije. A jsem to potřeba prostě. Tyčky nechci. Nechci tyčky. A zemři tyčko. A zemři, já jsem věděl, že to mám nechat, že? Chytrej. Chytrej. Bělé knír. Jsem to věděl. A samozřejmě jsem to musel vyzkoušet. Dylin. Dylin. Blb. Šup. Zemři. Ještě raz. Jedem, jinak, co to budu chtít udělat? O, bacha, zatoč, ne, bacha na lekníny, jsou strašně svínské, tak narazíte loďkou do leknínu a rozbije se vám. Stoj! Ty krása! Ne! Zemři, dobré. Tolik lekníny tady, to je úplně strašné, jak minové pole to tady je. A vidím sněžný biom, což znamená, že tam bude co? Led. Brzdí, ty bogo, to ještě nemá zabudované brzdy, nebo já nevím. Nesmím narazit. Sejmu tě. Křup. Jo, nejsem úplně, jsem úplně v pohodě, vůbec mi nehrabe. A převýším, kudy mám jet. Jak se mám dostat? Ne, leknín. Ty prdžo. Ve vysoké rychlosti, když narazíte do letninu, tak prostě zemřete. Stoj. Ubrzdil jsem to. Dobře já. Bez tak to nevede k mořu. Do prčic, si se mi děláte říct. Já to vezmu pěcha. Nevím, proč jsem to bral. Stejně to tady tam stavu, stejně to nevede k mořu. Ale mohl bych najít zase nějaký ten chrámisko. Ho, ty vogo, to si děláte řídí. Já o chrámu a chrám o mně. Teda se mnou. Což znamená... Hej, dořídí. Jo, dobré. Což znamená, že já urobím takovou jednu úžasnou věc. A to... Počkej, v tom případě Strong by měl být tady. Já to udělám ale asi následovně. To udělám... už nejsem ve vodě? Nejsem, dobré. Já jsem salékle jen. Jestli se prokopu a spadnu do lávy, tyjo, tak mě asi škrábne. Mám tady kbelík vody připravený. Budu si kontrolovat výšičku. Ne, co jsem to zmáčkl? Fuj, jsem se lekl úplně, jak se to seklo. Takže. Kde to sakrašnek je? Já už to vidím. 43. O, tak to by mělo být někdy za chvíličku. Tak po 30 už za chvilku budu. A, slyšel jsem netopejra. Nebo že by tady nebyl. Chujovskej. Ale mám studnu, to je hlavní. Mám studnu. A jenom mě tak napadá. Že jsem na bedrogu. OK, lezu nahoru. Ztráta času to byla. Co znamená co? Že to tady vystřihnu, protože nebudu se vidět takovýho chuja, tady já aspoň si ušetřím nějaké ty minutky. 19 minut, což znamená, že budu končit. To je smůla. Zase jsem nic nestihl, no stihl vlastně, udělal jsem tam takovou tu chujovinu. O ty krásu, to je vejška. No. Nicméně. Nicméně našel jsem tedy studnu.
A tam úžasný písč, tam ten útvar. Studnu to tady nechám. Je možný, že tady poblíž bude třeba někde ten chrámisko. Ale já se prostě vydám to rýma a zjistím, co je tady nového. Nepíchne mi to. Dobře, píchlo mi to, sorry, no. Jsem... Ej, úplně zajímavě vytvořené. Zajímavé. To je dobře, pěkně udělaný. Tady něco mělo určitě být. A zatím určitě bude strašně moc diamantů. A já se vydám tadyma. A já netrefím domů. No, budu se pak muset mrknout na video a podívat se, jaký mám souřadice. Zase mohte jít. Já se s vámi po dnešek loučím, ne, protože jsem zjíval, protože už je čas. A se mějte hezky a lajkujte, komentujte, po případě dejte i odběr a mrkněte třeba i na tu facebookovou stránku www.facebook.com/. To je nějaká díra, kterou obejdu, protože já vím, že kdybych na ní flesl, tak by to pro propadlo. Mějte se hezky a vypadá to, že jsem našel moře. Ne, našel. Ale už to tak vypadalo. Jo. Nedosáhnu tam, děláte si ze mě říct. A už to padá. Hej, zrodo, šmejdi. Spadne. Není fér. Zemři, já vím. Nehejtujte mě za to, že to kopu krumpáčem. Teď jedno, tohle to bude pro dnešní díl všechno, já se tady s vámi loučím. Pokud se vám díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud ne, palec dolů a u příštího dílu zase někdy. Čau. Strom, pěkný strom, takovej dřevěnej.